Já jsem tě dneska už slyšela v situaci na záchodě. Ona totiž zpívala, já jsem vylezla z záchoda a viděla jsem, jak se začala červená. To ani nevěděla. Tak si mohla rovnou hodnotit. Tak hodnoť. Jsem nemohla bez vás, já už mám názor. Tak zaspěj pro pány tady. Zaspívej to, co si zpívala Evě na záchodě. No. Otevři se, tam si přece říkám. To se třáslo, až jsem neviděla, kde to letěl. OK, poďme na záchod. Poďme na záchod, som zvedavý. To myslíš vážně? No a? Chceme počuť na záchode. Tak půjdeme na záchod. Či to bude iné. Poďme. Tak dobře, půjdeme na záchod. Dajte nám kameru. OK, poďme. Tak pojď. Tak jdeme na Já jdu záchod. bez bot, nevadí ti to. A Hele, teď půjdeme na koukej se, pánský to- nebo na dámský? Ne, To je... Ideme na dámsky. Na dámský. Hej ja, nech sa deje, čo sa má, nech okná výkladom praskajú. OK, stačí. Tam je jeden problém. No, Ona spí jenom na záchodě. Dobrý deň. dobrý den. Tam je jeden problém, že ona keď bude spievať na stage, tak ona musí mať urobený hajzel.